Tohle je Monika. Ještě jí nebylo 30 let. Pracuje v přírodovědné školce Rybička jako učitelka. Se spolkem Rosenthal pořádá zážitkové akce pro děti. Hraje divadlo. Taky natáčí amatérské filmy, třeba Prach a broky. Zlá hraběnka Amálie von Edelreich. Ráda sáňkuje, staví sněhuláky, hups. A taky leze po horách. Brzy se bude vdávat. Ha! Do souboje nevěst se nepřihlásila. Byla přihlášena. Rozhodla se, že nebude mluvit o světové míru, aby zaujala. Rozhodla se, že zaujme, aby vyhrála pohádkové věno. Monika je chytrá. Buď jako Monika. Hlasuj pro ní.